Vítejte u dalšího videa, jsem tady s dalšíma třema opicema. Je tady Joyce Sedlon, Zombie VR a Richard. Že dneska si zahrajeme minigames a poté teďka minigames, kid. I love minigames, I love minigames. Minigames, you wanna play minigames. Dobře, radši spuste intro a my můžeme jít na to. Hej. Ale jako roh, tak můžu. Oh. Hej, slyšíte to? Co to je, vole? On tam běží! Ne! Kamo! Já byl tak do prdele. Hej, já to creepuju, vole. Já jsem nechtěl, pardon. Vy nechápete, nevíte co? Teď vám tu vysvětlit, jak fungují ty pravidla. Takže, ten, kdo je teglej teď, tak pokud někoho uvidí běhat, tak za ním musí běžet a co nejdříve ho tagnout, bez toho, aby aniž by zašel za roh. Pokud zajde za roh, tak ho už tagnout nemůže. Jo, tak pojďte na to. A pokud někdo někoho griefne, někoho griefne, tak ho upálíme. Jo, upálíme ho k smrti. Pojďte to říct na kameru všichni. Upálíme ho k smrti. Já! Pojď ho taky upálit. Ty zase tam nemůžeš přiblížit, jak nás tak jdu. Nemůžeš. Neběhám, pane. Já neběhám taky, pane. Pane, on tam běhá, On tam běhá. Ne. Já jsem ti zkažil přímo do náručí. Dáme za... Ty vole, Ty nás nenajdou, jsou mrtví. To nás nenajdou, kámo. Monkey! Jo, vyhrál jsem to. Ok, tak to teď je. Nepojď. Chceme strašně sekáte, vole. Já si. Tak jdem. Ok. On tam běhá. Řediteli, on tam běhá. To nezajímá. Já budu kámo kempit. Hej. Řediteli. Stojím! Ne, nikdy jsem byl za rohem. Ne, kamo, já jsem tady šel a potom jsem tě ještě viděl běhat, hej. Hej, pánové. Já chodím. Hej, zvoní na hodinu, teď se tam zapěhnout do hodiny. Běžte na hodinu. Musíte běžet. Musíte běžet. To ještě Yes! Zase jsem to vyhrál. Zase Lečo. Hej, Lečo vás přehrává. Dobrý, a naser si, pojď sem, vole. A naser si. Ne! Kamo, Lečo mě griefuje, jdeme ho upálit. OK, tak pojďte mě upálit, pojďte mi ukázat, jak to umíte. Pojďte mi... No tak pojď sem, za to tě upál. Vy jste to vyhráli, já to seru, vole. Dobrý, kde? Pozor, nevím. Dobrý den, pane řediteli, co byste si přál? Chtěl byste kafíčko? Vypadni odsud, kamo, já vám nechci tagnout. Jo, prostě já se tě bojím. Neseď mě. Kamo, jsem za kamna. Jsem za kamna. Já Griefuješ, zapálíme ho. Nic neskoušej, hej. Já zapálíme běhat. Můžeš griefnout? Ne, popoď se. Upálíme tě, hej. Já chci být upálenej! Žrádlo! Já jsi běhal! Ty běhal! Hej, pomalej, běhal! Jsi běhal!
Hej, to grifuje, jdeme ho opálit. Já tě by chtěl běhat. Hodně grifuje, to musíme ho opálit. On vyhrál. Já jsem vyhrál. A co máš za to? Jo. Máš to za to. Nikdy nepiju. Principal. Ty vole, zdrhej. Ne, pomoc. Hej, jdu se nepozor. Oni ho zavřeli. Ne, tak videj. Ghostí. Negrifuj. I'm spinning like a ballerina. Hej, to je rychlý pohybování. Hej, koukám na věří. Běž. Já chci být upálen. Okay. Sorry, ale já chci být upálen. Ne. Já chci být upálen. Jo, já ti dám facku. Já jsem tě viděl hranovat stejně. Hej, kamo, to nemůžeš. Hej, zase jsem to vyhrál, kámo. Ne. Ty vole. Hej, co mám hodí? A potom jsem ty zmrdl. Já jsem ještě ani jednou nebyl principál. Ne! Hej, já jsem tě netaknul! Já jsem tě netaknul! No a po jsem ty svině. Hej, já chodím! Takže chodím! Hej, Joy Sedlon to vyhrál! Vyhrál jsem! Já jsem! A kdo říkal, že nebudeš principál, ha? Slyšel jsem, že jsi byl velmi zlobivý. Bjork má... Oj, já chodím. Můžu být upálenej. Pomož mi najít lisa. A nebo lisa. Hej, ty vole, dělej. Kempir. Ty mě tegreš, vole. Ty mě tegreš. Tak schodím, tak budu upálen. Na veřejku. Jáš! Já se ještě ukamenujeme. Jo, hej, můžeme vás ukamenovat. Hej, hodně tego. Ale to hej, co Jesse? To není nic, se běhal. Hej, hoši. Jay sedla mě tego. Hej, ale nesmíte vycházet ven. To, ale šel jsem za roh. Hej, stoj. Opovaž se běhat. Opovaž se. Já jsem hodnej, pane. Děláte tohle? Jako takhle? Hej. Budeš upálenej. Jdi pro něj. Wow. Pojď se. Hej, jsi to chtěl grifovat. Hej, zase jsem to vyhrál, já to jebu už, vole. To bylo Teď to video skončilo a čau!